Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. Vítejte u dalšího varovného výlogu. Nerad jsem posel špatných zpráv, ale je potřeba mluvit na rovinu, je potřeba o tom mluvit nahlas a je potřeba být v tomto ohledu upřímný. O čem je řeč? V jednom z předchozích výlogů jsem vás varoval před tím, že se blíží nedostatek tenisového vybavení. A už je to tady. Už je to tady a je to oficiální. Co to znamená oficiální? Dnes mi přišel e-mail od mého oblíbeného dodavatele, mé oblíbené značky Technifiber. Tímto zdravím Jirku, doufám, že se na mě nebude zlobit, že to takhle, řekněme, sdílím. Nicméně, já jsem zastáncem toho, že se má mluvit o těchto těch věcech na rovinu. Zákazníci by to měli vědět, že bude nedostatek něčeho. Aby se zkrátka mohli připravit na ten nedostatek a mohli se předzásobit. A když takhle vám přijde oficiálně e-mail o této, řekněme, negativní situaci, která se blíží, respektive už tady je, tak je to něco jiného, než když si to čtete z nějakých fór, když to okoukáváte třeba od někoho jiného z jiných videí. Ale jakmile je to takhle oficiální, tak člověk hned zkrátka zpozorní a z toho důvodu jsem se rozhodl, že se s vámi o to tedy podělím. Abyste trošku viděli, abych tady jenom neplácal něco, tak si vám tedy tady dovolím ukázat ten e-mail, který mi přišel. Nebudu ho číst, jenom vám ukážu tabulku, kde je zkrátka vypsáno, jaký je nedostatek toho zboží. Takže pojďte se na to podívat. Tak, doufám, že to zaostří, že se to povede, ale podívejte, dočasně vyprodáno, stále nedodáno, dočasně vyprodáno, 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 dočasně vyprodáno, stále nedodáno, dočasně vyprodáno. Tak. A tady to vidíte černé na bílým. Není toho zrovna málo. Mezi těmi nedostatkovými artikly jsou některé velmi významné, velmi důležité tenisové rakety, výkonnostní tenisové rakety, pak samozřejmě i rakety pro hobby hráče a tak dále. A oni samozřejmě ještě v tuhle tu chvíli mají některé zásoby. Nicméně, jakmile se tyhle ty zásoby vyprodejí, tak už prostě nebudou, už je neseženete. To nebude tak, jako že si objednáte raketu a ona vám přijde za 14 dnů. Že si teda počkáte trošičku díl. Vy si počkáte třeba 3 měsíce na tu raketu. Nebo si počkáte půl roku na tu raketu. V dnešní době, kdy všichni všechno chtějí do 2 dnů, do 3 dnů, tak si počkáte půl roku. Jako si počkáte na auta teď půl roku, na nový auta. Nebo 9 měsíců, nebo 12 měsíců, nebo 15 měsíců. Dokonce myslím, že na kamiony se čeká víc jak rok a půl. Takže spediční firmy, které rozváží zboží a potřebují rychle nakoupit nové kamiony, tak teď si je objednají a za rok a půl je možná budou mít. To je neuvěřitelné. Takže ta krize, která je především způsobená aktuálně energetickou krizí a covidem, obrovským způsobem zasáhla Asii. V Asii některé ty továrny buď nefungují vůbec,
nebo fungují v nějakém omezeném režimu 2 až 3 dny v týdnu. A to je strašlivé zdržení, protože ten jeden den v týdnu, pokud vypadnete z té výroby, tak to není jeden den, že to potom nahradíte během dalšího dne. To jsou reálně 2-3 dny výpadku, ten jeden den. Protože než se to znova rozjede, než se to zase zajede a tak dále, tak to vždycky nějakou dobu trvá. Samozřejmě tím pádem jsou pozdržené všechny dodávky a je problém s dopravou. Takže vy potom nemůžete najednou si jaksi napracovat více zboží, jakmile se ty fabriky znova rozjedou, protože oni stejně nebudou mít možnost je rozvést. Protože i ta krize v té dopravě neumožňuje rozvést tolik zboží, kolik je potřeba, kolik si veřejnost, obyvatelstvo žádá. Čili ta krize tady je a já apeluji na vás, pokud plánujete na Vánoce sobě nebo svým blízkým kamarádům udělat radost nějakým tenisovým vybavením, tak prosím vás neváhejte, nakupte to teď. Jakmile uvidíte, že jsou nějaké rakety, které chcete skladem a chcete 2-3 kousky, tak je prostě berte, protože se může stát, že sice budou vypsané, že jsou skladem, ale vy si objednáte a pak vám jednou přijde e-mail, že teda mají místo 3 raket, mají pouze 1, což se mi taky stalo, když jsem objednával raketu pro svého kamaráda nedávno. Takže on místo 3 raket má teďkon 1. No, a snaží se sehnat někde po různu 2 další, ale je to veliký problém, protože to zboží si zkrátka nevyčarujete a pokud není, tak není a vypadá to, že poměrně dlouhou dobu nebude. Odložené budou i launche nových tenisových raket, čili nové modely některých značek přijdou třeba s půlročním zpožděním a to je obrovský problém, protože jakmile vy nějakou řadu spozdíte o půl roku, tak samozřejmě už to potom nenavazuje na ty launche. Pak se vám posune celý ten harmonogram toho spouštění těch dalších nových modelů. Klidně se může stát, že zkrátka jeden rok 2022, který nás za chvíli přivítá, tak bude tak zvláštní, že některé nové modely zkrátka vůbec nebudou. Že ty firmy se rozhodnou, že ty nové modely vůbec nevyrobí. Protože se jim to nevyplatí. Protože ani nedostanou zákazníkům. Takže si třeba na některé nové modely počkáme v podstatě o rok déle. Takže jsem nerad jsem poslal špatných zpráv, ale v tomhletom ohledu je potřeba vždycky nějak tu negativní zprávu přetavit v pozitivní a to, že teďkon jste, řekněme, více připraveni, jste více informováni, je to oficiální zkrátka. Nedostatek tenisového zboží tady je, ať si kdo chce, co chce, říká, všeho je málo a bude ještě méně, protože až se to vyprodá, tak to nebude. Takže zajímalo by mě, jestli třeba vy máte už teďkon aktuálně nějakou zkušenost s nedostatkem čehokoliv, co se týká tenisu. Že jste něco scháněli a nesehnali jste to. Nebo jste si to objednali a následně vám třeba přišel e-mail, že ten obchod nemá. Protože v danou chvíli si to mohl objednat více lidí. Samozřejmě ten systém e-shopu třeba na to nestihnul zareagovat a evidoval ty věci skladem, ale oni už vlastně skladem nebyli. Takže to se děje se to běžně a zajímalo by mě, jestli se vám to teďkon stalo, jestli něco scháníte, nemůžete sehnat, jestli to jsou míče, jestli to jsou potítka nebo tlumítka nebo omotávky, rakety, výplety, prostě cokoliv. Napište mi pod video, jestli se vás krize, ta celosvětová krize, která se týká v podstatě všeho, nedostatku všeho, nějakým způsobem dotkla. A pro tuhle chvíli je to ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost. A zase se někdy budu těšit u dalšího výlogu. Mějte se krásně. Ahoj.